Krásný dobrý den. Vítám všechny fanoušky Bílých tygrů u sledování dalších rozhovorů maskovaných mužů. Naší malé talk show, ve kterém vy, fanoušci Bílých tygrů, pokládáte dotazy hráčům Bílých tygrů. Naším druhým hostem je útočník Michal Birner. Krásný den, Michale. Hezký den. Povedl se mi úvod, asi na po desáté, takže ty už tady nějakou dobu sedíš. Zeptám se tě, jak dlouho vlastně už se nudíš? Od chvíle, co skončila sezóna. Tak já mám výhodu, že mám dvě malé děti, takže já se moc nenudím. A víceméně žiju stejný život, jako bych žil, kdyby jsme vypadli z playoff, takže mám dny nabitý, utíkají mi celkem rychle, takže nemám žádný problém doma. Už si překousnul to zklamání nebo smutek nebo překvapení z toho nečekaného konce sezóny? A tak tím, že po základní části jsme měli, já nevím, kolik dní volno, takže všichni jsme sledovali tu situaci, jaká byla ve světě a postupem toho času jsme asi všichni cítili, že to k tomu směřuje a ty poslední dny, co jsme byli na kempu ve Friedlandu, tak bylo taky zvláštní, bylo to trošku těžký na psychiku, že všichni tam makali, všichni se chtěli chystat na tu nejdůležitější část sezóny, ale každý samozřejmě čet ty média a věděl, co se děje, takže na jednu stranu to bylo zklamání, ale možná to byla i taková úleva, že prostě jsme všichni věděli, na čem jsme a asi nikdo nechtěl dopustit to, aby se hrálo třeba bez diváků, což by dle mýho názoru postrádalo veškerý smysl. Mnoho lidí řeší nouzový stav a vlastně vyhlášení karantény různými způsoby. Někdo se snaží odjet někam do lesa, kde nikdo není, aby se trošku nadýchal čerstvého vzduchu. Někdo tráví celé dny na zahradě. Jak to máte vy doma? Vlastně všecko, co ty si teď řekl, tak nějak děláme. Máme výhodu to, že zahradu máme. Já mám výhodu v tom, že mám doma posilovnu, takže můžu tak nějak se soustředit sám na sebe i tam. Když mám čas a chuť, tak sednu na kolo. Jsem velký fanoušek cyklistiky, takže už jsem začal jezdit, takže vyjedu si někam na hodinku a půl, na dvě hodinky, ale samozřejmě většinu toho dne jsem s dětma, s manželkou a snažíme se, aby speciálně ta starší dcera měla tu náplň toho dne, aby jsme ji unavili a aby jsme měli aspoň pohodový večer. Ty jsi mi trošku už utekl z mé další otázky. Chtěl jsem se zeptat, jakým způsobem se vlastně udržuješ v kondici, připravuješ se na ostrý start nové sezóny. Tak možná bych dal takovou doplňující otázku. Říkáš, že jsi vášnivý cyklista, jsi z Litoměřic, tak jaký by byl tvůj tip na cyklový let? Tak já nebudu se bavit jenom o okolí Litoměřice. Já vlastně tím, že loni já jsem udělal to rozhodnutí, že jsme se s rodinou přestěhovali sem na tu dobu té sezóny, takže jsem poznával tady v okolí Liberce a říkám, čtu si různý portály cyklistický a zajímají mě třeba nejtěžší nebo nejsložitější kopce tady v Čechách. A ještě je tam, myslím si, že na nějakém třetím, čtvrtém místě, takže několikrát jsem si ho tady vyjel a mám ten kopec moc rád a baví mě toho vyjíždět, ale samozřejmě není to úplně pro každýho. Silniční nebo horské kolo? Silniční. Jsi na silničce, aha. Mm-hmm. Dobře, někdy tě provedu terénem. Nutno říci, že na náš facebookový profil přistálo velké množství otázek na Michala Birnera a velké množství z nich se týkalo jednoho jediného tématu. Za všechny bych citoval našeho fanouška Toma Srbka, který se ptá: Michale, Liberec nebo Sparta? Protože jsem se hodně lekl.
Tak co k tomu říct, no tak po každé sezóně vždycky vyběhne spousta spekulací a tím, že vlastně Sparta je asi největší klub z největší historií v Čechách, tak většina těch jmen je vždycky spojována s ní. Jak bych to řekl, řeknu to na rovinu, já jsem Sparťan, byl jsem tak vychovávaný doma. Paradoxně jsem juniorský léta strávil na Slavii, ale i tam jsem se setkal s klukama v týmu, který byli velký Sparťani. Ale nic to nemění na tom, jaký já mám vztah k Liberci, kvůli čemu jsem tady. A vlastně moje budoucnost je spojená s Libercem a mám smlouvu na další dvě sezóny. Tak nějak doufám, že to bude pokračovat i po těch dalších dvou sezónách. Já myslím, že toto je velmi důležitá odpověď Michala Birnera. Nicméně Filip Haky se ptá, kdybys dostal v extralize nabídku, tak z jakého klubu bys ji přijal? Ze Sparty. A to myslím vážně. Tak samozřejmě muselo by to být tak, že Liberec by o mě neměl zájem, Sparta by o mě zájem měla. A jak jsem říkal, já k tomu klubu mám vztah. Je tam, mně se líbí teď, jak oni to dělají, mají tam ve vedení dva bývalý špičkový hráče, ke kterým já mám veliký respekt. Je tam faktor Michal Řepík, o tom se nemusíme tady ani bavit. A že mám to kousek z Litoměřic, ale jak jsem řekl, já jsem teď v Liberci a tak nějak na nic jiného se nesoustředím. Prostě chci tady udělat další úspěchy a věřím tomu, že ten tým zase na to budeme mít natolik silný, aby jsme se práli o ty nejvyšší příčky. Děkuji za odpověď. A máme zde další otázku. Palo Tigr se ptá, dobrý den, pane Birnere, chtěl jsem se zeptat, nemohl byste tady zůstat až do konce kariéry? Tak když jsem se loni vracel ze Švýcarska, tak už měl jsem to v hlavě a pořád to mám v hlavě, že toho kočování po těch klubech a po té Evropě už bylo dost a my jsme tady s rodinou velmi spokojení a nemáme to tak daleko z našeho domova, z Litoměřic. Můžu se vidět, rodiče můžou zajet na každý zápas, když chtějí. Můj brácha, velký fanoušek, je tady v podstatě na každý zápas a mám prostě šanci být s tou rodinou, nejenom s manželkou, s dětma, ale s rodičema, což je pro mě důležitý, že už taky nejsou úplně nejmladší, takže určitě v hlavě nějaký takovýhle nápad nebo přání mám, že už bych ten klub nechtěl měnit. Když už je řeč o konci kariéry, kdy ty si tak představuješ, v jakém časovém horizontu si představuješ svůj konec? Myslím si, že je zatím dost předčasné o tom hovořit. Teda. Tak já jsem říkal, že já vlastně skončím klidně ze dne na den, až zjistím, že mě nebaví trénovat. Protože bez toho, aby člověk se 100% nachystal na ty utkání, tak bez toho už to teď konc nejde. A já nechci někde bejt jenom kvůli tomu, že oni mě tam chtějí, ale mě to nějakým způsobem nenaplňuje. Takže to je jeden faktor a další faktor bude, až ucítím, že té rodině už beru prostě moc toho času, že v tuhle tu chvíli manželka mě hodně podporuje, víceméně výchova dětí je na ní. Není to se mnou jednoduchý, je spousta večerů, kdy ona je s dětma sama a já buď jsem na zápase, nebo občas ještě něco dělám sám pro sebe tady na stadioně, snažím se pořád zlepšovat. A za to jí moc děkuju, ale až prostě ucítím, že už je toho dost, tak prostě skončím. Ty mimochodem patříš k těm hráčům, kteří možná, aspoň mě to tak přijde vizuálně, snad i raději trénují, než hrají zápas.
Jo, je to tak asi, tak speciálně třeba příprava na suchu, tím, jak už jsem zkušený a vím, co mi vyhovuje a vím, co se prostě musí udělat, tak mě baví. Baví mě to a i když samozřejmě jsou tam věci, které člověk nedělá rád, Nemusí. ale prostě ví, že musí udělat. Ale to je vlastně to, co já jsem tady říkal, že až se jednou vzbudím a najednou ucítím nechuť to jít dělat a nepřemluvím se, tak vím, že je nejvyšší čas skončit a začít se věnovat něčemu jinému. Děkuji. Takhle, Spartu už jste tady pochválili, já si myslím, že je prostor na to, aby začal chválit i Liberec. Jáchym Ptášník se ptá: Zdravím, chtěl jsem se zeptat, čím je pro vás liberecká organizace tak výjimečná, respektive čím je výjimečná. A mimochodem také Jáchym přeje hodně zdraví a hokejového úmu do další sezóny, což je poselství, které ti posílá většina lidí a děkujeme, myslím, že ústy Michala Birnera děkujeme za tato přání. Ale zpátky k otázce. Čím je hokejový Liberec pro tebe výjimečnou organizací? Tak nejdřív teda bych chtěl poděkovat Jáchymovi za to přání a všem fanouškům. A teď k té otázce, tak Liberec, čím je tak výjimečný? No tak celkově, jak je to tady nastavený, jaká je tady kultura, je to na český poměr, je to velký klub, ale pořád s takovou tou rodinnou tradicí. Když se na to podívám úplně ze shora, tak pan majitel vlastně nemá problém přijít do šatny a být naprosto otevřený a povídat si v podstatě o čemkoliv, s kýmkoliv. To o něčem svědčí, jaký on má vztah tady, řekl bych, že ke každému hráči a ke každému zaměstnanci v celé organizaci. A jsou tady fantastické vlastně podmínky pro každodenní zlepšování a dle mýho názoru je úplně jedno, kolik tomu hráči je, jestli je to malý žáček, 10-letý nebo 35-letý hráč fá týmu, jako jsem já. Vlastně, když ten člověk se chce zlepšovat, tak tady na to ty podmínky má a je to vidět. Je to vidět na tom, jak ta organizace, jak funguje, kolik hráčů se tady za poslední dobu vychovalo pro evropský hokej, že máme tady kluky, co odešli nebo podepsali kontrakty do NHL, což je skvělá vizitka. Já jenom doufám, že to tak bude pokračovat a doufám, že nějakým způsobem budu moct pomoct někomu z těch mladších kluků k nějakému pěknému angažmá s tím mimo Čechy, někde v Evropě nebo v NHL. I když ty to myslíš trošku jinak, tak jsi mi trošičku nahrál na další otázku. Pavel Semecký, děkujeme za otázku, se ptá, jestli po skončení aktivní kariéry bys tady nechtěl zapojit do trenérské činnosti v Liberci. A pomoci někomu z mladých do NHL. Řekl bych, že tím, jak já jsem člověk, tak nevím, jestli jsem úplně ideální typ na to, abych byl dál na tom ledě, abych trénoval, protože jsem dost náročný, jak jsem na sebe, tak stejně jsem náročný na ostatní a vím, že kluci v kabině to se mnou nemá jednoduchý a nejenom kluci v kabině, vlastně všichni lidi tady v naší organizaci, za což bych chtěl všem poděkovat, že to se mnou vydrží. A takže si nejsem úplně jistý, jestli to je ta cesta, kterou bych chtěl jít, až jednou skončím, ale u hokeje bych chtěl zůstat, ale možná spíš v nějaký třeba manažerský roli, protože hodně za poslední sezonu a půl jsem tady byl v každodenním kontaktu s Honzou Ludvigem a ten mi vlastně ukazoval to, jak vypadá hokej i z té druhé strany, nejenom z té, kde je člověk na ledě a u ledu, takže
Měli jsme spolu velice zajímavý hovory a je to člověk, který mě moc obohatil a každopádně to je taková ta cesta, co mě asi bude zajímat nejvíc, až skončím. Myslíš, že bys byl trenér Kruťas? To ani ne, ale říkám, ne každý bývalý hokejista dokáže být kouč a je důležitý, aby to ten člověk sám na sobě poznal. Nevím, jo? Je možný, že kdybych to začal dělat, tak by mě to začalo bavit a možná bych se malinko změnil, možná bych měl na věci jiný náhled, ale říkám, v tuhle tu chvíli, když občas nad tím přemýšlím, tak není to úplně ta cesta, která by mě zajímala. Nicméně máme zde dotaz od trenérky našich nejmenších dětí, Jany Blaškové. Michale, byl byste ochotný přijít na led, když je akce Pojď hrát hokej, tedy náborová akce českého hokeje pro úplně nejmenší děti? Jo, tak samozřejmě, tak to je součást vlastně, nechci říkat naší práce, ale toho, co my děláme a jestliže my jsme pro někoho takový ty vzory, tak bychom takovýhle věci měli dělat, takže určitě, když něco takového tady bude v Liberci, tak já s tím nemám nejmenší problém a velice rád tam přijdu a budu tam s těma dětma, protože je to jedna věc, co je vlastně hezká, když vidíte, že ty děti to dělají bezprostředně, nad ničem nepřemýšlej, baví je to a dělají. A snaží se to hlavně dělat tak, jak oni nejlíp dokážou. Někdo to dělá líp, někdo hůř, ale všichni to dělají tak, jak nejlíp dokážou. Děkujeme Michalovi za jeho závazek a přejdeme k takové další kapitole otázek, které na tebe přišly. Jsou to otázky na tělo, řekl bych, takové osobní. Ale já jsem ty úplně nejosobnější už eliminoval, dal jsem je stranou, čímž se některým dívkám svobodným omlouvám. Každopádně ptá se Petr Pilný, jaké to bylo, když ty jsi začínal s hokejem a jak jsi prožíval své první zahraniční angažmá? Tak když já jsem začínal, tak to už je pěkná řádka let, takže úplně si to tak do detailu nepamatuju, ale můj brácha starší hrával hokej, takže jelikož je o 8 let starší než já, tak vlastně od nějakých 3-4 let už jsem to vnímal, že on to hraje a chtěl jsem to dělat taky a samozřejmě v té době všichni hráli hokej venku u paneláků, takže to byla taková moje první zkušenost s hokejem a pak mi bylo jasně řečeno doma, že si to chci dělat, tak ale abych to dělal pořádně, abych to nedělal jenom tak, že to dělám. A tak jsem se tím snažil řídit a snažil jsem se být na tom stadioně, co nejvíc to šlo. A měl jsem to štěstí, že rodiče mě v tom vždycky podporovali a nebylo to pro ně jednoduchý, jak časově, tak finančně. A je to jejich velká zásluha, to, že jsem se dostal, kam jsem se dostal. Z Litoměřic si pak pokračoval směr Slavie Praha a odtamtud zahraniční angažma velmi brzo, velmi vlastně v mladém věku. Jak to člověk prožívá, že prostě odjede od rodiny a je někde sám v cizí zemi? No tak nebylo už to úplně tak, že bych byl nějaký nejmladší, bylo mi nějakých 17-18 let. Šel jsem do kanadské juniorky a tak tím, že jsem žil nějaký 3 roky, myslím, jsem žil sám v Praze, takže už jsem tak nějak na to nachystaný byl, na ten život bez rodičů. Ale samozřejmě nejhorší na tom bylo to, že člověk neuměl pořádně anglicky, takže první měsíce, než člověk se dostane do té cizí řeči, jsou složitý, ale zvládnul jsem to a byl to určitě ten správný krok udělat k tomu dalšímu posunu. Hodně se mluví o tom, že když se chceš naučit cizí řeč, máš do té země odjet. Potvrdil bys tohle pravidlo? Naprosto souhlasím. Já si myslím, že člověk se může učit jakoukoliv řeč tady,
ale až když je tam v tom každodenním kontaktu s těma lidma, tak teprve zjistí, o čem to je a je to nejlepší způsob, jak se něco naučit. Další otázka a jejímž autorem je Radek Paulis. Kdo je tvůj idol nebo kdo jim byl třeba v dětství? Idol, tak já jsem asi ta generace, co všichni zhlíželi k Jagerovi, že? Tak to je, ale čím jsem byl starší a víc jsem tomu hokeji začínal tak nějak rozumět nebo ho víc a víc sledovat, tak mně se vždycky líbil Martin Rutinský. Mně taky. Vlastně to byl takový hráč, který prostě byl hezký na ledě, hezky se na něj, elegantní, fantasticky mu to jezdilo, prostě všechno dělal dobře a ještě u toho dobře vypadalo. Je někdo z Bílých tygrů z minulosti současného týmu, kdo se ti líbí, nebo nějaká vlastnost, kterou bys rád měl i ty? A tak hodně jsem se tady naučil, nebo hodně jsem sledoval, když tady byl Branko Radivojevič. Ale celkově vlastně fantastický člověk, velký profesionál, vlastně skvělej hráč a jeden z těch asi největších článků toho, proč jsme tady vyhráli ten titul, takže když to třeba tak v té sezóně nevypadalo, ale vlastně jsem ho pozoroval a bavilo mě na něj se koukat a říkám, spoustu věcí jsem se od něj naučil. Mimochodem také elegantní bruslař. Taky. Pojďme na další otázku. Krásný den, Michale, ptá se Michaela Hamplová. Zápasy proti jakému týmu jsou pro vás nejvíce vyhrocené a které si nejvíc užíváte naopak? Vyhrocené. Tak bych to spíš nazval jinak. Jako člověk má týmy, prostě, s kterýma se mu nehraje dobře. Tak když se tak zamyslím, tak tady v Čechách nejspíš Třinec, ale to není jako nic proti ním, to je vlastně celkově to fantastický manšaft, zkušený, tak mají vždycky zvládnutou taktiku, je to prostě proti ním těžký a bohužel loni nám to ukázali v tom finále a sportovně musím uznat, že si ten titul fakt zasloužili, byli lepší než my a o to možná to bylo i jednodušší zkousnout tu porážku v tom finále, protože asi jsme všichni cítili, že nám na ně něco malinko chybělo. A proti komu mě to nejvíc baví, tak já si užívám zápasy se Spartou. A vždycky skvělá atmosféra, jak tady, tak v O2 aréně a speciálně tam, i když není to vyloženě můj oblíbený stadion, ale když tam přijedeme s Libercem, tak je tam vždycky velká skupina našich fanoušků a vlastně se mi tam hraje za Liberec, se mi v O2 aréně hraje fakt fantasticky. Máš možná s O2 arénou i spojeno i dva zajímavé, velmi silné zážitky z logiky věci. Tak samozřejmě ten titul, to nejde vymazat z hlavy tam a to bylo něco neskutečného a kolikrát, když v šatně máme ten veliký plagát, kde jsme vyfocení s pohárem a za náma je, já nevím kolik, stovek nebo tisíců těch libereckých fanoušků v těch drezech, tak je to vlastně tak silný zážitek, že člověk vždycky, když se nad tím zamyslí a dívá se na to, tak mu jde mráz po zádech. Další otázku ti položila Michaela Hoření a ptá se, jestli máš nějaké předzápasové či pozápasové rituály. Pozápasové rituály, nevím, jestli můžeme zveřejňovat tady. Předzápasových, pozápasových, mám toho spoustu. Mám toho spoustu a nechci se nás o tom bavit. Já už jsem vlastně tak naučený a
Pro mě už to ani není asi rituál, je to prostě, říkám, je to naučený za spoustu let, že ty věci dělám pořád stejně. Zvyk. Takový zvyk. Možná jediný, že, co bych tady řekl, že všechno, vlastně všechno si oblíkám z levé strany. Takže levá brusle, až potom jde pravá, a nevím, levej nálokytník, pak jde pravej a takhle to prostě jde. Takže to je takový jediný, co bych chtěl zveřejňovat. A na let levou. Jiří Kuliš se ptá, v jaké aréně se tě hraje nejlépe. My už jsme tady tak nějak asi odpověděli trošičku. Tak samozřejmě s tou Spartou je to spojený, ta O2 arena, ale tak nejlíp se mi hraje tady, že jo, u nás. Prostě je to domácká hala, kde trávíme nejvíc času a když je tady hodně lidí, tak ta atmosféra je tady jistě dobrá a ta hala tady má vlastně něco do sebe. Nesmíme zapomenout na to, že ty kromě toho, že jsi útočníkem Bílých tygrů, tak velmi často oblékáš i reprezentační dres. Ptá se pan Novotný, co pro tebe znamená reprezentovat Českou republiku? Tak dlouho už jsem ho na sobě neměl teda. Uvidíme, jestli ho vůbec ještě někdy budu mít. Tak znamená to hodně, tak je to něco zvláštního, je to něco speciálního. Ale jo, tím, že člověk je vlastně spjatý s tím klubem, kde zrovna je, tak je to odměna za tu práci v klubu, ale zase na jednu stranu já třeba občas cítím, že nechci udělat něco, co by tomu klubu uškodilo. A třeba kvůli tomu jsem teď poslední dobu nereprezentoval, protože jsem věděl, že třeba nejsem v ideální fyzické kondici, že jsou prostě věci, co mě bolej a že najednou mám týden nebo 10 dní na tom zapracovat, abych dál mohl podávat ty co nejlepší výkony můžu tady u nás v Liberci. Takže kvůli tomu jsem to odmítal, ale vždycky jsem to bral jako velkou čest, ale říkám, bohužel už ten věk už člověk nezastaví a musíme se na to dívat z té stránky a abych hlavně neublížil sám sobě, abych hlavně neublížil Liberci. No. Na druhou stranu Petr Nedvěd, liberecký kapitán, reprezentoval Českou republiku v 41, tak to ještě máš rezervičku docela. Já nechci říkat, že něco uzavírám nebo takhle. S tím musí všechno dávat smysl. Musím cítit, že na to mám. Nesmí mě nic bolet. Prostě jedno s druhým. A uvidíme, co bude teď v budoucnu. Samozřejmě tím, že by tam měl to trénovat Filip Pešán, který ho považuji nejenom za někoho, kdo mě tady vedl, ale že jsme spolu něco prožili, že to je to můj kamarád a když on mi zavolá, bude o mě on mít zájem, tak je mu odmítnout to bude speciálně těžký, ale zase vím, že když mu to odmítnu, tak on mě pochopí. Závěrem tady máme ještě dvě takové perličky, otázky, které se mi opravdu líbily, možná nás trošku pobaví. Ptá se Petr Archalous, dokážeš konečně ovlivnit Řepíka, aby se například od sezóny 2021 opět oblékl do libereckého dresu a vyhráli jste tady další titul spolu? No tak zatím on se snaží ovlivnit mě, abych já šel na Spartu. Snažil jsem se ho ovlivňovat hodně, ne, ale tak víme asi, jak to je, tak s tím Michal má svoje zázemí v Praze, je tam doma a je těžký, pro něj těžký, aby se přestěhoval do jiného města, má rodinu, takže já ho naprosto chápu a bylo to asi pro mě i jednodušší, já nevím, ty kolik let zpátky, 4 sezóny zpátky nebo 5, když jsme sem dojížděli oba dva z Prahy, když v tu dobu já jsem měl zázemí v Praze, bydlel jsem tam,
Teď už tam nic takového nemám, takže já mám zázemí doma v Litoměřicích a tady v Liberci. A aby to sem každý den dojížděl, je složitý, jak na psychiku, tak i po ty fyzické stránce. A já mu to nezazlívám a já si zápasy proti němu užívám. Ale samozřejmě, je to pořád jeden z těch hráčů, s kterýma chci hrát a doufám, že někde ještě někdy hrát budu. V té uplynulé sezóně probíhala nějaká ta klasická hecování předzápasová s Michalem? Ani ne, tak obavíme, že pro něj to taky není úplně jednoduchý sem přijet. Má tady k tomu nějaký vztah, udělal tady velký úspěch a teď hraje za někoho, kdo je hodně velký rival pro Liberec, takže snažím se ho nechávat v klidu, když má přijít ten zápas a pak si... Teď se ho snažil nechat v klidu tím hat-trickem, že jo, v tom prvním No, tak to byla druhá věc, ale asi, jestli si dobře pamatuju, tak podle mě on nám taky snad každý zápas dal góla, takže dařilo se nám tak nějak na sebe a uvidíme, jak to bude v budoucnu, ale já bych mu chtěl tímhle popřát štěstí, ať se mu hlavně daří, ať je zdravej, ale ať nás neporážej. Ještě jedna krásná otázka od Filipa Šosvalda. Michale, vlezl bys někdy do brány, kdyby se zranili oba golmani? Ne, určitě ne. To bylo rychle. Určitě ne, i když jsem byl malej a hrával jsem ten hokej před tím panelákem, tak jsem z té brány nechtěl jít, ale teď by mě tam nikdo nedostal. Vím, jak to ty golmany bolí, jak je to nepříjemný a mají za to můj velký obdiv, i když jim po každém tréninku nadávám, že špatně chytají na bagu. Co by si závěrem vzkázal našim fanouškům na kameru? Tak chtěl bych jim vzkázat, ať nás pořád podporujou, že moc si toho vážíme a doufáme, že jim budeme dál dělat radost a hlavně, ať jsme všichni zdraví a ať tady ta zvláštní situace co nejdřív skončí, ať se zase můžeme všichni setkat tady v aréně a být spolu a užívat si ty velký hokejový zápasy. Díky moc. Já taky. Hostem rozhovoru maskovaných mužů byl tentokrát Michal Birner. Přejeme krásné dny.